se chtěla zeptat, když teda žena cykličnost zná, prostě zná všechny fáze a tak, ale zároveň je ještě pořád chycená vlastně v zaměstnání, které jí nedovoluje prostě cykličnost jakoby takhle, která je tě podporuje, že jo, nějakým způsobem. To můžeš dělat, když jsi podnikatelka třeba, nebo když máš nějaké svobodnější povolání, ale co když jsem v zaměstnání, které je lineární a stále. No. Ano. Jasně. Tady bych řekl já tu radu. Ano. My se známe, takže Katka ode mě ví taky. Možná to bude užitečnější. A vzpomněl jsem si na zesnulého Vladimíra Kafku, který na ty různé dotazy, protože tady jde ten princip toho dotazu, jak provést nějakou změnu vlastně, že jo, v životě, když vám nevyhovuje ta daná situace. A on docela hezky říkal, no když vám připadá, že to nejde hned, tak si to naplánujte třeba na půl roku, nebo na rok, nebo na dva roky. Představujte si a pracujte tak, že ta změna nastane během 2 let třeba, nebo jo, během takového určitého času, který se vám zdá pro vás, jako je reálnej. Nemá smysl si představovat, jako za týden to bude hotovo, bude změna zaměstnání, to asi ne, že jo. Ale v jakýmsi reálným čase a ladit se na to, že se to stane, že to prostě proběhne. A my jsme takhle jednou se bavili na nějaké téma, určitý změny, a on právě o tomhle tom mluvil a mně to přišlo velmi moudrý. A vlastně to málo lidí používá. Většina lidí vám říká, já to nemůžu změnit, že jo, ta situace je taková, že to nejde prostě. To se vám to mluví, tyhle ty vaše keci tady, ale co mám dělat já, že jo, když tam takhle. A jsou zaseklí v mysli v té situaci a nedovedou si představit, jak by se to změnilo, jak, jako. Tak ten Láďa říkal, v klidu si to dejte na 2 roky, na rok. Ve vašem případě to tak cítím na rok. Tak to je super. Možná i dřív. To je super odpověď. Ale jinak bych k tomu ještě dodala, to je úplně skvělý, a ještě bych k tomu dodala, že pak ale máme taky spoustu času, který je jako náš, kde nejsme v té práci, tak si to dát aspoň do toho právě po nějakých chvilkách. A nebo to vyřeším za 3 dny. Takže tady v těch chvílích aspoň jako krátce to tam začali vědomě. To je krásný, protože někdy pomáhá opravdu velmi krátký časový úsek, který si člověk vytvoří během dne, kdy se věnuje tedy sobě, svýmu stavu vědomí a tak. A začne to pěstovat třeba na 30 minut, 5x za den, ale vědomě si udělá pro sebe tu chvilku na 30 minut. Jak říkal ten jeden tibetský mistr meditace, říkal, nechtějte meditovat dlouho. 3 vteřiny. Říkal, zkuste 3 vteřiny. A hned se budete těšit na příště. Jo? Když zkoušíte meditovat hodinu a nejde vám to, tak je to utrpení. Nevíte, co máte dělat. Připadá vám, že to nejde. Není to ono nějak. Furt asi nemedituju. A on opravdu říkal, 3 vteřiny. Je to vlastně metoda té jemné akce, kterou praktikuje taky třeba Radek Neškrabal, kraniosakrální terapeut, který mluvil o tom, vyprávěl, jak začal jezdit na kole, protože on na vojně ochrnul, 5 měsíců byl na vozíku, nikdo nevěděl proč, a on pak zase se z toho uzdravil. A díky tomu hledal nějaký způsob, jak to tělo vlastně pracuje. A on potom ty potíže se mu jakoby vracely, začalo zase se mu trochu blokovat ty nohy, a on přemýšlel, co by měl dělat, a přišlo mu, že má jezdit na kole. On si koupil kolo, a jednou objel svůj dům. A soused říkal, co to děláš? A on říkal, začínám jezdit na kole. A on mu říkal, co to je za nesmysl. Jsi tady jednou objel barák. Jako to. A on zase druhý den objel jednou ten dům. A třetí den zase objel ten dům. Než pocítil chuť dům objet 2x. A pak 3x, a on dneska jezdí na těch 150-180 km ty výlety na kole, ale sám sobě dopřál takhle postupně, protože speciálně třeba na kole, když se projedete hned na poprvé 50 km, no tak vás všechno bolí. Bolí vás svaly, bolí vás zadek, bolí vás takhle za krkem, bolí vás zápěstí, a pak se vám nechce jezdit, protože to byla blbost. Tak jako pomalonku, polehonku, často naše mysl touží po rychlém výsledku,
který si jako nedovede představit a pak jsme zbytečně stresovaní. Ty úplně malinký, drobný kroky jsou často lépe vedou k té změně, než nějaké jakoby intelektuální rozhodnutí. No.